Ano, Houstone, Bajkonure, máme problém. A není Bajkonur ta jejich společnost jako vesmírná, jako je NASA, tak je, nebo jak se jmenuje NASA, ruská NASA. 5 štíty a armor. Jo, jo, na to je naše technologie krátká, musíme se víc povznést. No, my máme velký problém a ten problém je takovej. Teda, jo, mimochodem pro Mišáka, ten asi nesleduje streamy, tak ze záznamu tohle není Rigel, je to Irgel a tohle asi těžko teďka dobijeme, protože tady jsou Guardiany, který mají pětkový štíty, pětkový armor, pětkový zbraně. Prostě jsou pokročilejší trošku než my. Mají sílu 11 000. Jako bychom je dali s dvouma flotilama, to za prvý. Za druhý ale nemůžu, protože jsme ve válce jedný, ve druhý, ve třetí. Jsme ve třech válkách, jen tak mimochodem. To za druhý a za třetí tady se míří 17,5 tisícová flotila, na kterou my nemáme odpověď jakožto federace, protože naše síly takovou flotilu nemají. Já jsem posílal sem něco domů, teda domů, jako tam. Já jediný mám takovou sílu, myslím, že nikdo ostatní. Jo, Drizda jsme tam posílali. Drizda má namířeno na Ocheron pro začátek a pak si, a tady ještě 10 tisícová Sožagová. Takže jo. To je takhle, my asi započneme, jo, já nemůžu vlastně, vidíte to, to je to, já nemůžu začít chrlit federační flotilu, co jsem teďka chtěl udělat, protože tady je sídlí Sožagská flotila a ta naše flotila federační by přesto neprojela. Nemůžu já stavět federační flotilu na federačních stanicích? Nemůžu, sakra. To by bylo dobrý, kdyby to šlo. My jsou zaostalí. Zbraně máme stejné, ale tohle máme lepší. To by bylo dobrý, kdyby vytvořili federační stanici. Kdyby existovala jakoby stanice, kterou můžete jmenovat federační stanicí. To je něco, co by tam sakra mělo být. To dává úplně velký smysl. Když můžete dělat federace, máte federační flotily, tak federační flotila musí někde taky zakotvit. Ne? Tak na federační stanici. A na té stanici by kdokoliv z vaší federace mohl stavit federační flotilu. PogChamp. To je skvělý nápad. Doktor má samý skvělý nápady dneska. A jak to, že tahle flotila má 18 700 sílů, ale tady má jenom 16 000 sílů? Co tady postavíme? Má to cenu tam něco stavět? Kde to je? Oldara. Kde je Oldara? Oldara. To asi rychleji možná najdu, co? Je to ono? Je to ono, super. Tak to je relativně v bezpečí. No tak to je, tak tam něco postavíme. Co tam chceme postavit? Asi jídlo, co? Máme tam fast food? Nemáme. Máme, sakra. Co, můžeme postavit něco jako úplně novýho? Nemůžeme, co? Temple of Prosperity. Chrám Prosperity. Takový chrám bych chtěl každý asi. Asi tam postavíme těžařské konzorcium. Nebo Aloyze. Aloyze máme teďka dost. My to můžeme stavit znova? Aha, já si myslím, že jenom jednou každou budovu. Dobrá, tak to je... Tak jo, tam postavíme fast food zase. Fast food? Já už jdu, vrátím se v 8. Tak se měj. Azareli. Tady máme dva nezaměstnaný. A stavíme si ty district. To je v pohodě. Kolik je tady? 19 districtů. To je dobrý. Počkej. Co je tohle 100? 0 z 20. To je jako komplet všechno? To je 9 a 9, to není všechno. Proč tam... Jo, protože jich tam může být 20 asi, ono se tam všechno nevleze. Že jo. Jo, ono se tam určitě všechno nevleze, tak je to tam jako 20. Okej.
Přemýšlím, když postavíme, můžeme 19 tady, když postavíme všech 9 těhle, tak máme ještě 10 na tyhle, takže to je krásný, takže jdeme, pojďme trošku podpořit to jídlo. Tady není guvernér, kde to je vůbec tahle planeta, sakra? Kde jsme to zase chňapli? Je to je ta nová kolonizovaná, proč tady není guvernér? Kubo, proč nemáš tuhle planetu ve své sféře vlivu? OK, přeřadíme nového guvernéra, nevadí. Tak máme volného guvernéra, kdo chce být guvernérem, může, nechť se přihlásí, může být guvernérem. Tady máme nezaměstnané nějaké populace, to mě asi netrápí. Kolik máme strategických surovin? Rare krystaly máme. Jeden. Stav i nějaká města. Co myslíš tím města? Protože tady není nic jako město. Nevím, co myslíš, Davide, městem. A Vabiáni a Vandary mají obchodní pakt. Dobrá, tohle nám jede tam teda. Máme místo na flotilu. Máme místo na flotilu další, mimochodem. Město moře kuře stavení. Ano. To leda. Jsem pořád generál. Metaliku. Ne, jsi generál. Ty jsi byl někdy generál. Smajla byl jediný generál, kterýho jsme kdy měli, myslím, že ne. Jsi úplně nejsem jistý. Nechceš mu tam spíš postavit něco na kriminalitu? Jo, jemu. Jo, pičkej, myslíš v tomhle. On tam má kriminalitu? Ty krávo. Ty kráso. A myslíš jako, že... Tady něco je? Ej, zjedí na kriminalitu. Tady na kriminalitu nic není. Za prvý a za druhý... Soldier, leda, že byl soldier job něco dělal, ale to nedělají, oni... To jsou... Máme to někde? Máme někde tohle. Enforcer jsou na kriminalitu. Soldier ne. Takže... Myslím, že třeba... Protože tady je to všechno kolem tak 10, pár procent. To by asi jako bylo úplně jedno, hele. To by asi bylo úplně jedno, jestli tam něco postavím nebo ne. Ryb planeta, to zachvátí normálně, co jsem tady stavil. To bude chaos, totální. Měl jsem být taky, admirál nebyl volný a nic jiného jsem nechtěl být. Hele, musíš se přihlásit, až to bude volný, já neberu. Já nemám tady žádný pořadač nebo rezervaci, nemám sekretářku, která by to brala. Objednávky, to nedělám, to jsem zrušil dávno, to jsem dělal tak před 2 rokama, když jsem hrál Warhammer a od té doby to fakt ne, jako. To je neskutečný bordel. A takže až je někdo volný, tak se zeptám a když někdo chce v chatu, tak si řekne. Takže my teďka čekáme na flotilu, než tam dorazí. Zatím bychom jí mohli postavit ještě, počkej, pojme to ta flotila vůbec? Pojme, v pohodě. Něco bychom jí mohli postavit, ale co? Je vyupgradovaná, je asi. Ještě jednu battleship asi by to chtělo, co? Co máme? Jalgep a Klas, a Igry, Klas, Jalgep a Igry. Co kdybychom postavili další Igry a Jalgep? V obě, co? Jo, a ještě máme je úplně na max, protože já vím, že jsem zkoumal nový... Jo, to už máme. My nemáme vyupgradovaný. Určitě ne. 100% ne. No to víte, že ne. No to víte, že ne. Wow. 1540, to je... 400% shield damage, wow.
Wow. No to je v podstatě krát 4 damage, no, ale... Wow. A pětka, tohle máme teda. To je všechno v pohodě, dobrá. Tady něco novýho není, to se upgradeuje, tohle se upgradeuje samo a to ostatní, dobrý, ok, safe, yes. Tady myslím, že nic není, že? To máme dvojky furt, ok. Křižník, ok, haha, tohle můžeme upgradeovat. Bum bum, savegame. Tady na tom nic není. Dobrá, výborně. Takže jo, a ty dva kříže, ty dvě battleshipy. Máme místo. Dobrá. Igri a Jalgeb. Tak, stavte. Governing ethics shift in Kirim. A to mě nezajímá. To procento tam asi nemá cenu stavět, když to hnedka čmajznou. Myslíš jako na Ocheronu, tady, kde máme sílu 10,5 tisíce a ta flotila má sílu 9 tisíc. To asi ne, hele, to je asi v pohodě. Jaký Warhammer? Total War Warhammer 1. Tam jsem to převážně dělal na YouTube a to bylo úplně největší peklo. To jsem myslel, že normálně... Asi vyskočím z krabičky. Člověk nastaví jednoduchý pravidla, ale YouTube komentáře mají svoje vlastní pravidla. Evidentně, já nevím. Takže to mě trošku triggerovalo teda. Pak po asi dvou letech, když jsem to, nebo roce a půl, nebo jak dlouho jsem to měl, takhle tyhle pojmenování v YouTube videích, tak jsem to zrušil, protože už jsem nemohl. A nakonec člověk byl ještě ten špatný. To bylo na to tady lepší, že jsem nakonec byl ten špatný. YouTube komentáře jaký? Nevím, prostě nějaký, no. Když děti nepochopili, že je nějaká fronta, a že když si chtějí pojmenovat jednotku, regiment, který je nejvíc pojmenovávaný ze všech a je na to 10 lidí ve frontě, že když přijdou 11. tak jakože to příští epizodu nebude a že to nebude asi ani další epizodu. No, bylo takový vtipný a smutný. Zet je zlej, nehraje Tropico? Tropico? Tropico je mrtvý. Hraje někdo Tropico ještě? Jop, máme to upgradeováno. Takhle, ty války, já už si to nepamatuju. Sožagové, dobrý, to je jenom ta červí díra. Kaloktora a Mekonás organizum. Kaloktora je tady, to nevím, jestli se k nám jako budou chtít probojovat nějak. Otázka. A Alliance of Ipis, to je někde úplně v čoudu. To bychom mohli, jo, oni už to tady řešejí, dobrá. Co ta 17 000ová flotila, ta se stáhla? Ta se stáhla, výborně. Hele, tady probíhá nějaká ofenzíva naše. Tady máme 15 000ovou flotilu, tady máme 3... Wow, what the hell? Cool. Akorát sožagové tady řádějí, ty vyčistíme my, nejspíš. Battleshipy, jo, stavíme. Yes, let us continue this deal, nazdar. Já nebudu upgradeovat stanice, já můžu upgradeovat stanice, ale chci je upgradeovat teďka, protože... Potřebuji Alojze. Veškerýho Alojze. Dáme to na max rychlost. Technologie. Technologie, kriminalita minus 15, plus 5 amenities. Resources from jobs. To je hezké. Food processing facilities. Hmm.
Nazdar, Apofisi, vítej, jsi tu na skok, doufám, že se pilně učíš. A všechno probíhá tak, jak má. Co se stalo zajímavého? Nic moc, jsme ve třech válkách. A jo, je to sranda. To bylo na tu 100% kriminalitu. Jo, a teď už zase nevím, co smysl na 100%, 100%. To tam asi nemá cenu něco stavět, když jo, takhle. Jo. Sakra, to bylo nějaký opožděný ta zpráva, ne? Nebo jsem si to tak opožděně přečetl. Hele, vy upgradeujte mi tu flotilu. Proč je to flot? Dá se to posouvat, vole? Nedá. Sakra. Bych si tu flotilu chtěl posunout hnedka sem. Třeba branch offices, jako to nemusí mít vůbec tady, pro boha. Počkej, dá se to tady? Ne, hotkey, OK. Tady. Pok. A Flíc. Víte, co by bylo jako jednodušší, kdybyste to mohli tady chňapnout a přetáhnout, než tady šipkama. Sektory. Wow. Nope. To je asi v pohodě, ne? To asi dobrý, víc nechci. Tak. Upgrade. 218. Ten Lancaster tam bude smrdit ještě dlouho díky lifespanu. Jo. Kolik mu je? 146, dítě ještě mladý. 47 Bacer. takový pískle. 141 Apophis. Hele, Apophis nám doskoumal právě nový zbraně. Tak, kinetickou artilérii. A my potřebujeme mining output, hele, co? Co ty na to? Pok! Neutronium Armor. Teď to sem, jsme ve válce, musíme váleční technologie. Tak. Tohle my... Jo, oni se upgradeujou, nemůžeme mergeovat. Nemůžeme spojovat flotily. Abych teoreticky mohl posílat... Má to cenu tady začít stavět federační flotilu, protože než tam dojede, tak tady budu vyupgradovaný a budu moct stavět tady a tady už se bude bojovat. Tak asi to necháme pak na potom. No možná už někdo hraje, ale určitě nikdo nestreamuje. Byl by si jednička na celé planetě. Jo, to jo, no. To bych rozhodně byl jednička, no. S tropikem. To 46 mladík. Víte, víc než měl tehdy první Acer. No vidíš to, jak jsme pokročili. Jak mocná... Pepik nám vylevloval. Kolik je Pepikovi? 65. Pff, teenager. Jak mocná je Zerariánská církev. Tady se nám to rodí hezky. Tady se nám to všechno rodí. Co to tady je? Kolonie. Okay. Kolonie bude kolonit. Co budete kolonit, kolonisti? Co vám sem dám? Mineral Purification Plant. Co to dělá? Minerals from Miners. OK, to tady není asi moc ideální. Že bychom započali klasiku Aloy Civilian. My nemáme Aloy, určitě Aloy teďka. Pojďme se vrhnout na vojenskou produkci. Jak se upgradeujete? Ježíš, to bude trvat? No to bude trvat? Počkej, on se neupgradeuje? Proč se neupgradeuje? Oni se nemůžou upgradeovat, když se vyrábí. OK. Je takhle. To nebývalo, že jo? To jsem si to všiml dlouho, teda brzo po 40 dílech. Ale to nebývalo, že? Nebo bývalo, kdysi. Já myslím, že upgrade... A prosím. OK. Skvěle. Čtvrtá válka. Měj se hezky, Apophisi. Elkamu 150, vítej, díky za follow, vítej.
v pátek zkouška, tak držíme palce, hele, držíme palce, třeba se ještě stav a připomeň nám to, aby jsme drželi všechny palce, všech pět palců, abychom drželi. A hodně štěstí, ať to dáš. Jo, pro mě jsem byl taky frajersko jako Esorimr, to je frajer. Nachystejte uzenáče, na snídaní budem doma. A nebo květináče, no uvidíme, co budete chystat. Jedna defenzivní platforma. Kolik je tady síla? 7500. Plus tady máme silnou federační přítomnost. 2000 flotilu. To je teoreticky něco, co nám umožní vydržet. Vydržaj, Pioneer. Máme něco naklejmováno. Kolik máme? 183. My máme naklejmováno vlastně. To se nám vlastně hodí. To my chceme přesně. Přece. Přesně přece chceme. Jedeme do války. Co se tady děje? 10 000. Wow, to bude bolet. To bude bolet. Ale to se nedá nic dělat. Stavte další platformu. Stavte další platformu. A my zatím budeme... Sakra, můžete to dostavit už. To je hrozný. Už to dostavili. Už se upgradeujeme. Hurá. Teď půl hodiny budeme upgradeovat. Jesus, my si dostaneme do války, to je hrozný. Teda ty musíš držet zítra palce, čtvrtek palce a pátek. Ježišmarja, zítra, čtvrtek a pátek, ty krása. Tak to hodně štěstí, hele. Na každý den ti budu držet jeden palec a na každý den pak jeden palec extra ještě, jo? Přesuň mě na tu flotilu, ne? Do prkínka, 9000, dobrá. Hánové, ty nikdy nic neudělali. Ti budou jistě zcela neškodní i teďka. Pro jistotu ovšem začneme stavět flotilu i na Zeddy už. Počkej, 10 500, to je obrana, je tady solidní, pro jistotu, no za Zeddy, na všech těch, teda kromě na Heaven's Gate, protože tady není loděnice, že jo, nope, můžeme postavit loděnici teoreticky, teďka si nebudeme plítvat, shipyard, pojďte mi postavit základ asi, základ v podobě, raz, dva, tři, děkuji, a pojďte mi postavit korvetí, Takhle korvetí. Budu zásnovit, ne, zásnoby už proběhly. Apofisy. Vis Instagram. Vis Instagram teda. A to už je dlouho, ale vůbec nesledujete naše sociální sítě, to je hrozný. Já se vám teda nedivím, my tam vždycky dáme něco. What? My tam teda dáme vždycky něco jako jednou za čtvrt roku, ale... Shroud! Communicate. Do you hear the voices too? Reach into the shroud. Minus 1000, ok. An endless desert. Tvůj Instagram, anebo Instagram mumlinky, obou? Jak prosím budeš během dne něco dělat, když budeš Apofisovi držet palce? Nevím. To budu muset ještě promyslet asi nějak. Monka V, vidíš to, já tady nemám Monka V, sakra, musím přidat Monka V. Zase tenhle shroud, co to bude tentokrát, další lifespan. An endless desert stretches before something emerges from the words are like thunder. Šaška Malak, Tirit Nali Dasumara, hele schválně, co byste si vybrali jenom z těch názvů, jak to tam je. Šaška Malak, Tirit Nali Dasumara. Upřímně, já si připadám jak v turecké restauraci, když si objednávám kebab teda. Kunak de Kirak. A Exit the Shroud. No, v turecký, anebo v německý, no, to už je asi jedno. To vyjde na stejno. takže co? Rozhodně lifespan. Tam není nikde lifespan, je tam Šaška Malak, Tirit Nali,
Dasumara, anebo Kunak Dekirak. Trik nali. Trik, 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 trik. trojku, Kunak. Ale máme tady hlasy pro Kunak. Co je Kunak? My se nedozvíme, co to je. Ale si to fakt nedozvíme. Tak vy to budete muset fakt odhlasovat, ale... Já jsem bral toho Golda. Už to odklikni, chceš jít pryč? OK, tak Kunak Dekirak jste všichni asi, nebo většina z vás. Šeškamlak znamená lifespan. Kubo, to jsou spoilery a už jenom kvůli tomu to nedám. Kunak Dekirak. Our telepaths have been overwhelmed by the strain, but they can no longer maintain... A, se nic nestalo. Tak nic. Tak jste vybrali špatně, čete. Asi vás všechny zabanuju. Chat vybral špatně, světe div se. Jaké to překvapení. Jaké to překvapení. Ještě jedna loď, ještě jedna battleship a budeme vyupgradováni a můžeme jít na složagy. Co jsme jo, už jsme tohle vykonstruktovali. Tak, spoj to, mergini to a jdeme na ně. Banzai! Jako neznamená, ale to lámavý překlad. To zní jako DLC do Ancestors Legacy. Lepší, když jsem to vybral, když to vybral chat než já, no nevím, chat nevybral nic, ale to je ten problém, víš, chat nevybral nic. Já bych vybral něco, já bych nevybral rozhodně ten Kunak, co mi nelíbilo. Tak, dominaci, co se nám přijá dominace? Clearball, hele, vybír... Otázka do chatu, já si ještě odskočím teda v rychlosti, protože jsem to nestihl před streamem. Otázka do chatu. Dominace, započíst, anebo pokračovat v tomhle, což tady bude to povýšení populací a pak tam bude ship build speed, ship fire rate. Aha, tak myslím, že máme jasno. A nebo dominace, což nám přidá clear block, anebo jsou pak tady nějaký budovy... nic moc, okej. Okay. Tak já jsem za chvilku zpět, vydržte. Harmonie, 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 to já si myslím, že tak je jasný. Kdybyste vybrali něco jiného, tak řeknu harmonii. Okej. Okay. Yes. Tak. Jo, a ještě se mě napadlo, že jako trest za to, že jste vybrali špatně Shrouda, tak budete mít za úkol napsat esej o délce jedné normostrany, což je 1600 znaků s mezerami. 1600 nebo 1800? Teď nevím, 1600 nebo 1800, sakra. Řekněme 1800. A na téma, proč je Zedariánská církev nejlepší v celé galaxii. Tak. To se děje tady. Já potřebuji ještě ale skoordinovat tyhle věci. Tady máme tohle, tady máme tohle, kolik máme Aloyze, co tady útočí, 15 000, ty krásu 600, kolik máme obranu zde, to je velká stanice, to by 10 000, šajt. Do prkínka. Olala, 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 produkujte, tady produkujeme, to bude trvat dlouho, ale než vyprodukujeme, produkujte tady, produkujte všechno, destroyery, potřebujeme destroyery nějaký, dva. A dej mi korvety taky nějaký tuhle, tak, produkuj. Kde jsme? Tady jsme, to jsme osvobodili. To zatím necháme bejt asi. Pojďme osvobozovat dále, musíme vychytat jejich flotily. Co se děje? Avabiáni? Jo, tady, Avabiáni. Co mají za flotilu? Pff. Oh. Okej. Okay. Nazdar Driz, devítej, esej, to nebereme na střední škole zederiánské. Dobře, tak sloh. Nebo, ne, jiný žánr, co? Kde? Jo tady. Že jaký žánr byste mohli napsat? Jaký žánr se píše u maturit? Jsme psali příběh? Co se tam psalo ještě dál? Sakra, nevím, nějaký ptákoviny. Jo, teď já vím, když už mi to říkal, ne, nemusíš mi to omlátit tady po hlavu. Skvělý. Výborně, děkujeme. Děkujeme, odejděte. Dobyto, kde mají tu flotilu? Tady.
To je ta 10 000 flotila. Co kdybychom zajeli na Soža... Můžeme se tam? No, na nás to nešoupne tam. Já bych potřeboval vědce vlastně, co to, aby to prozkoumal. Tak bychom mohli zajet za Sožagama, jenže to je mi asi jako ve výsledku k ničemu. Kdybychom zajeli za Sožagama. Tam by jsme nic moc jako neudělali, takže potřebujeme zničit spíš tu jejich flotilu. Pojďme teda pokračovat asi dál. Yep. Ahoj Smilo, generál Smila. Já nedělám autoritu, ok. Tak to máš. To máš. Asi dobrý, blbý, nevím, něco. Prostě to máš. Zde můžeme něco postavit. Co můžeme postavit? Minerály. My máme docela dost nezaměstnaných, ale oni nemají kde bydlet. Ajajaj. Ajajaj. Ne, běž pryč. Tak jo. Střetneme se. Šajt, nestřetneme, to je moc... Zastavte se tady. Uvidíme. Jedou někam? Jedou pryč. Sláva. Co je tohle? Mekonas, Ulfráňani, Mekonas, Evandary, výborně. A tady se zase bojuje. Jo, stanice tady drtíme. Stanice drtíme, to jsou rychlé bojůvky. Přemýšlím, jestli tohle, jo, jestli to je fakt postupně, anebo... On se vrací, on se vrací. Pojď sem, na Saip. Kdo povýšil? Guvernér Došulk. Kdo chce být guvernérem Došulgem? A... Jo, to jsou tady. Dobrá, to mě... Jo, počkej, oni můžou i odsaď, sakra. Jsem nějak tento. Úvaha, to jsem chtěl. Úvaha na téma, proč je Zeradiánská církev nejlepší. Tak, úvaha, popis, charakteristika, úřední dopis. Úřední dopis. Vybral si někdo někdy úřední dopis? Já vím, že my měli příběh. Jo, oni na mě útočejí, co? Hehe, to byla chyba, babiáni. No možná to dobijete ten spaceport, ale... Saipe, vydrž! Saip musí vydržet. Už letíme. What? Stellari... What? What the f... přijali jsme pozdě. Jak zdrhaj, Sožagové, jak zdrhaj. Celá flotila prostě prostě zmizela. Přišli jsme o něco, ne, Drist nepřišel ani o loď. Ne, to nemůžeme, okej. Okay. Výborně, tím jsme vyhnali Sožagy, nebo Sožagskou hlavní flotilu, tady jsou ještě ty malí. Což bude docela problém a to nějak dorážet. Tady se bojuje. Tady jsme vychytali avabiánskou hele. To jsou mimochodem... Kde jsou? Zpomalíme to. 2, 1 a ještě minus 1. Rychlost. To jsou ty naše fotonový ty... Odpalovače. Kolik je guvernérovi Dochslugovi? Guvernér Dochslug je zcela nový. Zcela čerstvý. 46. Je to mládě. Ještě cucá z prsu své matky, které je 120. No, mám ještě někoho volného? Ne, dobrý. To jsou naše korvety, co tam zajíždí. Jop, to jsou naše korvety, co tam zajíždí takhle hluboko. Hele, ten rozdíl v těch štítech, jak drží ty naše štíty a pancíř a štíty a pancíř jejich, i když teda máme trojnásobnou přesilu, ale to nikoho nezajímá. 46,
tak to ne, mýmu vnuku je něco kolem 25, tak to nepůjde. Dobrá, v pořádku. Pořádku. Možná někdo z admirálů zemře. Tady jak to, jak si to tady... ta korveta jak... To je super. Bitevní loď tady. Piu, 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 piu. Nádhera, nádherná bitva, přišli jsme o něco. O nic, Azrael nepřišel ani o lodičku. Krása, krása, krása. Tak, a my máme klejmy na tyhle ty soustavy. Máme klejmy na tohle, na co všechno máme klejmy? Jo, máme na tyhle ty 4 a na tyhle ty 3. Výbordelně. Pojďme dobít prvé, ale tohle asi. Co tady je? 620 a to je 10 000. Jsme lehce pocuchaný, budou ztráty. Nechám to na chatu. Čete, zahrát to na jistotu, to jest jít se opravit na serpes a pak jet zpátky, anebo rovnou. Počítejte s tím ale, že budou ztráty. Tady jsem nepostavil nic, že jo, nakonec. Dnes nikdo nezemře. Svěřili jsme život technologiím. To jste svěřili, no. Jo, já to mám super zpomalený, tak proto. Opravit? Dobrá. Kde je tam zbytek? No, oni letějí sem, sakra. Kam letějí? Letějí dál. Teď je otázka, ty kráso, osvobozovat všechno, anebo nahnat tu flotilu? Potřebujeme víc flotilu. Máme novýho admirála, admirál Sungam. Věk 55, hlásí se do služby. Kdo chce být admirálem Sungamem? Musíme rozdělit cíly. Jo, a mimochodem možná už můžeme začít posílat. Můžeme začít posílat? No, tady, jak to probíhá tady? Jo, oni to dobili, parchanti. Parchanti to dobili. Tady to stavíme. Kolik je tady síla? Spojte to. 1000? 300? What? OK. To je málo. Já chci víc. Dej mi víc. Dej mi další křížník asi. Jo, takže to opravíme. I pěst silu jsme dobili. Se mi to sem nevlezlo všechno? Nebo jsme už dobojovali? Ne, nebojovali, to tady stále. Já nemůžu nic to... Válka čistě jako mě byla vyhlášená pouze tady a Vabiány. To můžeme... To můžeme jedinými nějak ovládat, skončit, nebo něco s tím udělat. Počkej. Teď je to ta... Jo, oni jedou dál, aha, dobrá, tak to je v pořádku. Já jsem se, jestli pojedou sem a pak sem třeba. Sakra, tady další, 1600 flotila. Nestíháme. Co to je za stanici? 775. Dobít. Dorazili zpátky s tou svojí velkou flotilou. Teď aby nás nevychytali, protože... Ne, dobrý, jedou jinam. Protože to máme poměrně rozdělené. Jo, tady jsme se střetli. Na Derelisu. Posily vám letí
Já by se ani nepotřebovali posily, okej. Okay. Tak dobíte tu stanici ještě. Tohle dobíte taky. Už je to opravený? Nope. Teď. Zpátky sem. Tohle ovládání na tolika frontách je docela, vám povím, na prd. Pojď sem. Už to máš dobitý, sakra. Oj. Já totiž třeba nevím, kde oni mají claimy, jo? Ty sožagové, třeba kde mají claimy na to naše spojence. Že nejsem si jistý, jestli má dneska čet nějaký mrtvý. Dneska tady ani není nějak extra lidí, no. Stellaris taky není, kdo ví, jak zajímavá hra pro mnohé, takže... Ale to je mi asi všumák, protože mě to baví teďka docela. Jak mě občas Stellaris jako nějak nebavilo, tak teďka mi to docela dost baví. Takže... Jop, budeme streamovat dál Stellaris, dokud teda nás nezabijou. Pak si dám zase pauzu chvíli od toho. Energy credit by byly fajn asi. Tachyon Lens, ty kráso, wow. $78,000, wow, to je moc fajn, ale moc na dlouho. Válčíš na všech frontách a to tě baví, je co dělat. Je co dělat. Leader Enhancement Capacity Booster. Lifespan plus 20 let. We have nothing to chance, no matter the cost. Through exacting curation of DNA banks, do we build the leaders of tomorrow? Wow, 100% leader cost. Oh, to bude drahý jako prase, ty lídři. Ale jako prase. Naval cap. Ale naval máme už maximum skoro. A naval. Tak jo, no. Dobrá. Kolik se teďka dožíváme? Už skoro skoro 200 let, ne, to máme. Už jsme skoro na 200. Teď už budeme teda jako s tímhle budeme přes, myslím, že. Co tady zkouší jako s tou jednou korvetou? To jako fakt? Rip.